Mým hostem je Markéta Václavíková z Profitroomu. Krásný den. Dobrý den. Markéto, jste připravená na sérii otázek? Úplně připravená. Jdeme na to. Jaké rozdíly vidíte mezi hotely v České republice a na Slovensku, pokud jde o ten rozvoj jejich online podnikání? Mám na starosti hotely právě jak v Čechách, tak na Slovensku a přijde mi, že na Slovensku jsou ty hoteliéři takový, můžu říct, šťouravější někdy. Více jdou do těch detailů, než se pro nějakou novou třeba věc rozhodnou, ale potom s tím pracují velice dobře. Takže řekla bych, že s nimi možná někdy to trvá déle, než se vlastně rozhoupají, ale využívají pak ty technologie určitě s takovým jako dobrým nadšením, to se mi líbí. Trochu jsem čekal tuhle odpověď. Co z vaší zkušenosti dělá spolupráci mezi hotelem a technologickým partnerem skutečně dlouhodobě úspěšnou? Je to určitě o tom, aby v tom hotelu věnoval se jeden jediný člověk tomu zastřešení, jako, že má na starosti ty technologie za celý ten hotel. Pokud ty pravomoci nejsou vlastně jasně dané, tak je to většinou problematické. Ty technologie se využívají jenom do jisté míry, která není až tak úplná, jak by to vlastně mohlo být. Takže určitě, aby tam byl někdo, kdo to bude mít na starosti a kdo bude neustále třeba i pro nás ta spojka, abychom věděli, na koho se vždycky můžeme obrátit a kdo to vlastně i v tom hotelu bude šířit to, co ten hotel má jako cíl. Teď půjdeme hodně na tělo. Můžete se podělit o svou skrytou frustraci z toho, co obvykle máte ve své každodenní práci s klienty? Opakování neustále, co hotelům chybí a příště to zase neudělali a zase a zase. A může být konkrétní, že často to bývají fotky. Jo, fotky bez lidí, prostě prázdná restaurace, prázdný wellness a chybí tam ty emoce, takže to je určitě jako jasná věc, kterou bych chtěla vyzdvihnout. Opakování matka moudrosti. Další otázka. Co se skutečně aktuálně mění v pohostinství podle vás? Myslím si, že lidé daleko méně vyhledávají ten přímý kontakt, pokud nemusí. To znamená před tím příjezdem. Radši si večer napíšou s AI asistentem, AI agentem, nevolají ti lidé už tak, jak to vlastně bývalo dříve, pak na místě už komunikují, ale dopředu se nechtějí tím zdržovat. Chtějí rychlou rezervaci, bez nějakých komplikací. Určitě nebudou čekat den na odpověď. Co si vy nejvíc odnášíte z konferencí HMC? Že s tím AI to vlastně není až tak tragické v tom smyslu, že bychom my všichni přišli o práci, protože očividně bez lidí se ty technologie neobejdou nikdy. Pokud se pohybujete mezi lidmi na HMC konferenci, co mezi nimi a vámi a vůbec v tom podvědomí nejvíc rezonuje? Jaká otázka, jaké téma? Tak AI to je rozhodně, ale taky hodně klientů zmiňuje, že možná už bychom ten nový web měli udělat, protože dlouho nad tím přemýšlí, nemohli se rozhoupat a doufám, že pro některé, co to opravdu potřebují, to bude možná dneska ten impuls, aby do toho šli. Jaká změna bude mít v příštích 5 letech podle vás největší dopad na celý hotelový průmysl? No, já bych se nerada jako opakovala, takže je to vlastně docela těžká otázka, ale je to nastupující generace rozhodně, která právě daleko méně bude chtít tu organizovanost, takže méně využívání třeba cestovních kanceláří, nebudou jezdit na zájezdy, které jim někdo předem určí, ale budou chtít dopředu si sami možná jako vymyslet, co na té dovolené budou dělat a velice individuálně si tohle zajistí. Což dává určitě prostor pro ty přímé rezervace pro naše klienty, hotely. Jaká je překážka v přemýšlení hoteliérů, v těch jejich hlavách pro jejich budoucí podnikání v hotelovém průmyslu? Většinou jsme úplně speciální, u nás je to úplně jinak a navíc to děláme už dlouho, takže možná úsli na vavřínech někteří a mají pocit, že i když třeba spolupracují s Profitroomem, že už nepotřebují nějaké jako nové věmy, schůzky s Customer Success, protože už jsou s námi dlouho. Ale ta doba se mění, Profitroom se vyvíjí a je nutné se tomu přizpůsobit. A na závěr otázka slovo za slovo, když řeknu Profitroom, co vás napadne za jediné slovo? Přímý prodej. Úplně skvělé, díky za váš čas a ať se vám daří. Děkuji.